rádi, že k nám vážil možná nejdelší cestu. Teď nevím, jestli Moskva je dál než obec u Eindhovenu sem. Že Honza Vrchovecký bude velmi těžký zápas. Hendry Blocks často používá přední nohu ve svých utkáních. Těží ze své výškové převahy ve svých utkáních. Naproti tomu Honza s červenými chránči je znám svými otočkami ve výskoku. Či v prvním kole se oba seznámí s technikami toho druhého, jak který z nich bojuje. Pak v druhém kole už to bude o více bodech. Malé napomenutí za více úderů pro opavského bojovníka. Hendry Blocks si udržuje vedení. Čas zastaven. Time stop. Hendry Blocks 0 napomenutí, 0 warnings. Honza Vrchovecký 2 malé napomenutí, 2 warnings. Zablokování končetiny a pokus o opravdu pásmo. Remíza a změna stavu. So now blue color lead the match. Hendry Blocks lead in the match. Je to pouze první kolo, připomínám. Three, 2, 1. Stop. První kolo je u konce.